Čus, já jsem Sagi. Vítejte u dnešního videa. Dnešní video bude z Fazofobie. Jsem tady společně s Mářou. Mářo, pozdrav. Dar. A bude to takový for fun. Tak jo, Mářo. Tak jo, baby, nemá to. Baterku, to bereš, já vem asi ještě Já bych vpět. A to pro mě. vedem oblíbenou místnost a pak to zatapnám. Mám jedno místo. Ty za teploměr? Mám foťák, máš foťák? No, mám foťák. No. Speedrun? Máme speedrun. tady zrcadlo. Máme tady zrcadlo. Tak, já cvaknu. Dáme speedrun, jo? Jo, svakně jo. Cvaká. Právě. Aha, znovu hráka. Je to nějaký dveře. To je hezký dveře jako... Ty jsem otevřel. Tak je to sklep, anebo je to... nebo tady ta chodba. No, se sem doloží. To je blázen. Ne, je to obývák asi. Fakt? Jo. Zkusím teploměr. Jo, to může, to je pravda, už může to. Jo, je to tady ta chodbička. Chodbička. Jo. Je to tady, no, kolem toho. Takže je to Tady prostě určitě. před sklepem, jo? Jo. Skříň. Takže to se tapnem tady? Jo, já vezmu spirit. Jsem byl odpovídat. Já jdu pro to. Otevřel dveře, to byl tady? Jo, odpověděme. Tady otvírá dveře, Mářo. Jo, pohodě. Odpověděme na spirit box. Jo. Ty tady má trojku. To prčic. F... No nic. Kam tam položit takhle? Nebo A to asi svaknou kde takhle. takhle to položit? To je docela dlouhé. To se zaladím. Kamera je takhle, takže nemusí uvědět, když Takhle svaknou dost. tam. Je to viděl Ne. v kameře. Na B vidět, kámo. Nejdám blíž asi. Fajn nahoře takhle. Svaknul jsem ten dost. A tady ta chodba. Jo. Či co? Jako tahle? Jo. Ty tady prošel na dost projektoru, jo. Fakt? Jo. Že jí mám dát, Tak jo. takhle jí mám dát, jo. Jo, teď tak, třeba koukej na mě, ty tady takhle prošel. To je třeba tady ta chodba, jo. Jde? Nevím, to je asi tak. Event. Je to tak. To tak. Chudák vlastně vej. Smrdě skurvený, jo. Dar. Ahoj, jak se klepe, ukáž? Počkej, tak kdo to může být? No, tam. Jo. Jsi tady? Jo, skoro jo. Skoro jo. No, Se to uvidí. tam bude, no. Ne, to rejt. Nebudu to. Tak jo, dáme ještě jednu hru. Dechnout. Jsme ready. Dechnout. Teď musíme pozvat toho do kamu, co jsme poznáme. Máře se nepoznáme, tak když sám tam. Tady fíš. Já speedrun. To se klíče, díky důkazy. Já jdu hned po všech věcích, co někde jsou, že jo. Je to taková ta ruka, jak máš ty 3 přání. Ne, to je dobrý. Jo, to je dobrý. Tak můžeš Já to na mě sloknu. 3. Chci vidět ducha, chci Posledné další. aktivit ducha, chci uvěznit ducha. Na mě 3, Mářo. Teď chci vidět ducha. Udělal jsem to. Sfakl jsem ho? Nesfakl. Přímo atak, na hubu, kámo. Co to je? Můžu říct? Chápeš to? Tak tohle je moc, kámo. Dáme ještě jednu. Tohle je moc. Zkus někoho typnout. Kam jdeš? Tady jsem stál. Tak jsem stál. Tady prostě... Bude schodil tohle. Stojím tady. Fotím ducha. Vycvaknu tady prostě... Sousedy. Pak zmizí.
Já nejdu jako po favorite tady tomu, že jo. Mám je 3. A nikdy bylo 2. Je to ten satanistický kruh. Kost na mě. Je to ten kruh. Ten červený. To sklepuje. Jo. Ještě úplně k ničemu, kam. Nahoď pojistky. Co? Nahoď pojistky. Jdu dole? Nejsou dole, v garáži. Ne. No to je pěkná, nevím, místnost, že ještě. Ale ne, jako měl jsem aktivitu v tom taky typčku, nebo koupelná jsem se. Jo, v koupelně jsme aktivitu 100 pro. Tady. Problika na dvojku. Tady 2. Tady se nic. Zase 2. Jo, to je ta favorite. Tomu 5 stupňů. Kde setup. No, nechci vážem umřít zase už. Nebudu hrát do takže Ty už bylo to máme za oblíbenou favorite. místnost, jo. Spirit box to není, to se oškrtí, že to není, ale to je nějak sick. Ano. Já bych potřeboval bez... Jdu na to herdo. Jdu to zapálit, utíkám. Počkej, já to tapnu zase. Prosím tě, neučar lejtat. Já to se tam nezapol, kámo, se zapálí, vždy sám. Kážeš na to, kámo. To bych se zapaloval. Je ty to furt pípá. To je prostě, kámo. To bych se zapaloval, kámo, to nechápu. Nezapál to, že ne? Ne. Ne? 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 Ne. A proč neotevří dveře? Tak to vůbec nevím. Super posral. Prostě zabímářu. Už se koukal až sem. Pokud ano, nezapomeň dát like a odběr. A zvoneček, ať tě neudeče další video. Dneska bohužel neúspěšně. Měj se hezky, čus.